Karolina se zeptám, zápas za hodinu zvládnutý, tak dneska docela lehká práce. No, bylo to lehčí, ale tak jako tím, že foukal vítr, tak jsem se musela hodně soustředit a ve druhém setu mi to trošku uteklo na 0-2, jsem prohrála pár gemů přes hodu, no z výhod vlastně, měla jsem podle mě 40-0 v jednom gemu, dala jsem 3 debly, no jo, ale jakože byl to lehký zápas. Jak máte tady ambice v Olomouci, tady chcete dokázat na turnaj? No tak já jsem právě tady obhajovala bod, tak jsem byla hodně ráda, že jsem měla docela dobrý los, takže uvidím, no, teďka v dalším kole, nevím ani kdo, koho to mám, tak uvidím. Jak se bylo rozhodující v tom zápase? Já jsem rozhodná. Byl ten první set, který se vás nakopl nebo něco jiného? No, tak já jsem hrála trošku jinak, než hrál normálně, s forehandu jsem moc netlačila, já jsem spíš hrála, jako víc jsem udržovala, protože tím, jak foukalo, viděla jsem, že soupeřka jako má hodně nejistý úder, tak jsem hrála hodně opatrněji, no. Spíš jsem hrála výměny a kazila.